Děláš příchod poprvý a tesně. No při... Tak počkej, tak. Kamera jede. Příchod poprvé. A naposled. Nikdo není ještě? Kde jsou? Je, čau. Čau. Jsi vůbec nevšim. A tady, jsi tady sama? Mariana? Jedu podle scénáře, takže pozdě, pardon. Ale bábovku mám. Teď je půl jedný už, kde jsou? Čau, Jirko. Marto, jsi tady? Čau, jsi tady, čau. Nazdar, čau. Já myslím, jako klasika, že pan Malík s předstihem, nazdar holky, čau. Co to děláte? Hrajeme si s panenkama. No super, tak my si budeme taky hrát dneska. S obrázkama. Yeah. Čau. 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 Tak sorry, pro změnu pozdě. V pohodě. Znáte se s Martou? Čau, to je Honza. Tohle je Mariánka. Tohle je kdo? To je Eliška. A kdo to nese? Kdo je tohle? Tu neznáte, tuhle paní. To jsem já, přesně. Hele, a tohle je Michal. Hmm. Ale i on. Mary, výborně, konečně. Jana by to, Jana to může tak vlastně jakoby navrhnout vlastně, jak by to mohlo být prostorově rozprsklý. A my potom si třeba vybereme, jakoby, který kam. Tak ta lampa je takový vodítko, ne? Možná. Ta tu může zůstat celou dobu. Jo. Tam ta nevadí. Lea sní o Michalovi. Nebo Michal o Lea. A to je focený vlastně v Bráníku tam... V Bráníku o obchoďáku. O obchoďáku, no. No tak víš co, jak tam byl, tam byly takový jako sjezdy dolů. A my křesílka, jsme si tenkrát... Křesílka ze zborovny. No, a my jsme křesílka si tenkrát... Křesílka ze zborovny. Já na mě na měko na ostrov. Jako. Máš tam takový diagonální křížení ty cesty, jakože cesta od někud někam. A kde jsi visel na ten zločin? Na focení? To je takhle jenom. To je jenom takhle? Ne, stojka? Já myslím, že jsi ve stojce. To je stojka asi. Jo, takhle. To je hned. Který jsou jakoby... Čer, no, přelítkový. Černý, černý, vlajka. Možná jedna půlka, že černový a druhá barevná. To už neuklidně, no. To je fakt dobrý uprostřed. Mně se tohle líbí, ale tohle nějak ne. No, zase tam ten Orbis. Tak ono už se to zase začalo promíchávat, že jo? No, ano. Já se zmu ty rukavice. Lea! Jsi hodná holka. Čau. No jasně, viď. Přichází těžká práce. Voilà. Mm-hmm.
Thank you.
Thank you.